Dobrý den, vážení diváci. Dnešní magazín věnujeme cenám Olomouckého kraje za přínos kultuře. Předávali se v Prostějově v Národním domě. Ceny za přínos kultuře za rok 2014 uděloval Olomoucký kraj už 9. rokem. Moderoval Marek Eben, zpíval Karel Gott, z Prahy přijel i Karel Šíp. Hlavními aktéry ale byli ocenění. Cenu hejtmana Olomouckého kraje za výjimečný počin v oblasti kultury získávají statutární město Olomouc za přípravu a zajištění koncertu Eleny Karanči a statutární město Prostějov za přípravu a zajištění koncertu Josefa Kalei. Že si myslím, že tyto dvě akce jsou skutečně nad regionálního významu a přitáhly spoustu diváků a sklidili obrovský úspěch. Osobností roku se stal Jiří Přibyl, operní zpěvák Moravského divadla Olomouc a nositel ceny Thálie. V oblasti tradiční lidové kultury obdržela cenu jesenická společnost Vincence Prysnice za uplatňování odkazu světově uznávaného léčitele. Její zástupci potom moderátora překvapili, když mu dali prázdný sáček. To je to nejcennější, co našich hlavních a jeseníkách máme, a to je ten nejčistější vzduch, který vzduch celé Letošní novinkou bylo udělení titulu mistr tradiční rukodělné výroby Olomouckého kraje. Získali ho Jarmila Vítoslavská za výrobu hanáckých krojů, Miroslava Zatloukalová za práci s líkem a slámou a kovář Alfred Stavarič. A vy máte teď to fasujete na hranice? Zatím ne. No ale bylo by to hezký. Bylo by to, kdyby podle pozice, že jo? Cena za výjimečný počin v oblasti hudby patří Stupkovu kvartetu souboru Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého. Předal ji Karel Gott. Když jeden krát už láska nedá spát, za štěstí. Aneška Kovalová a Miroslav Koval byli oceněni jako výtvarníci za výstavní činnost a vedení galerie Jiřího Jílka v Šumperku. Chtěl bych vydržet, protože kdokoliv tam vystavoval to moc rád, okamžitě jsou tu naši přátelé, neznáme se, potkáme se a je to krásně, každý ho tam zvu. Na prostějovské půdě zůstala cena v oblasti filmu, rozhlasu a televize. Společnost Sign4Net ji má za internetový seriál Památky dnes. Město Prostějov pak získalo další cenu za knihu 100 let prostějovské radnice. V průběhu večera došlo i na prostějovskou pořádající agenturu TK+. Já mám ten dobrý pocit, když Pražákům dokážu ukázat, že i lidi mimo tento hlavní region Česka něco umí. No ne, tak to budeme samozřejmě, co mám přiznat. Do Přerova míří cena v kategorii divadla. Už 100 let tam hraje sokolský loutkářský soubor Kašpárek. Hrajeme každou neděli, hrajeme dvě představení a máme plno. A to je vlastně naše největší radost, která je. Občanské sdružení Svatá Barbora ze Zábřeha má cenu za obnovu kostela Svaté Barbory. Je to vizitka asi 5 seniorů, kteří dokázali, že i v dnešní době je možné udělat takový projekt, který bude dlouho dobu sloužit a bude zároveň naším vkladem dalším generacím. Do mikroregionu Litovelsko putuje cena za výjimečný počin za hudební film Litovelsko – Hanácké ráj. Můžu mluvit Hanácké, já si myslím, že tady budete rozumět. No můžete. Ona ta hanáčtěna tak trošku už vemírá, takže ono je vždycky, když se přepomene. Proto v podstatě i ta hymna toho mikroregionu byla tak udělaná, aby byla v hanáčtěně. Finále a hlavní cena za celoživotní přínos patří olomouckému rodáku, jednomu z nejvýznamnějších současných evropských sochařů Ivanu Tajmrovi, autoru třeba olomoucké Arionovy kašny. Dneska nemáme už možnost jako přes ty internety a tak dál se dostat nějakým způsobem citově do hloubky jako věcí, že jo. To znamená, pokud tady sedíte na ty 2 hodiny, 2,5 hodiny, tak ten čas nějakým způsobem se nabíjí úplně jinak, než jsme všichni zvyklí. Za těch 2 ročníků je to celá řada plejáda umělců, výtvarníků, herců, zpěváků, prostě ze všech oborů kultury a já jsem hrozně rád, že jsou součástí Olomouckého kraje tito lidé a dokonce se před vámi skláním. A to je pro tentokrát všechno, mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.